Město Příbram chce do konce ledna roku 2012 podat žádost o dotaci v rámci grantového řízení Oranžové hřiště na rok 2012 na projekt Dětské hřiště Brodská ulice Příbram 8. O dotaci na nové hřiště v Brodské ulici město již v uplynulých letech třikrát neúspěšně žádalo v grantovém programu organizovaném společností RWE. Předmětem grantového řízení Oranžové hřiště pro rok 2012, které vypisuje společnost ČEST, je podpora výstavby dětských a sportovních hřišť. V rámci grantového řízení je možno získat příspěvek v maximální výši 1 milion korun. Spoluúčast žadatele není povinná. Předmětem projektu je výstavba dětského hřiště v ulici Brodská, Příbram 8, s herními prvky, které budou stylově podobné dětskému hřišti ve Školní ulici či na Komenského náměstí v našem městě. Celkový rozpočet projektu činí cca 753 tisíc korun. Město Příbram požádá o 700 tisíc. Případná spoluúčast města na projektu vytvořila 53 tisíc korun, což činí 7% z celkového rozpočtu.